Scooter. Net romaat na op de scooter. Eien. Ukke. Het zal me wel niet lukken. Maar dat geeft niet, want ik wacht op haar. Want ik zal krijgen voor elkaar. Zdravím všechny, tady Flygun.cz a vítejte u nového videa. Dneska si zahrajeme hororovku. Co to znamená? No, že po tomhle videu už vaše kadění nebude jako předtím, bude krvavější a brutálnější. O jakou hru se jedná, ptáte se? Výtečná otázka, protože odpověď na ní to nenaleznete v žádné encyklopedii ani ve Wikipedii. Wikipedie není jinak oficiální zdroj, to si pamatujte. Bude to hra Soma. Je to od stejných vývojářů jako od Amnesie, Frictional Games. Možná se ptáte, jak to, že tuto hru mám už dneska, když vychází zítra. To víte, nějaké službičky tam byly, ale hlavní důvod je, že jsem mluvil s vývojáři a tím mi poskytli beta novinovou verzi, takže vám tuto hru můžu nadělit o den dříve a my si dáme novou hru. Dámy a pánové, co k tomu říci? Asi jen zhasněte si, připravte si nějaký svařáček, medovinku teplou pořádně a užijte si hru Soma. Nejsou tady české titulky, což mě překvapilo, ale to zatím nevadí. Tady máme ještě citát od pana Filipa Dicka a to asi stačí. Are you okay, Simon? I think you're bleeding. Oh, that's nothing. It's just my brain can't stop bleeding from the accident. Here, take this. No, that's for later, for the scan. It's green. Ashley, I need to tell you something. Simon, please don't make this weird. No, it's not like that. Why now? Who's David Munchie? Why is there never enough time? For what? Christ. OK, takže tato hra začíná klíšovitým špatným snem, no a my si vezmeme mobilní telefonát a podíváme se, nebo poslechneme si, kdo nám volá. My name is David Munchie. We spoke earlier. The brain scan. I remember. Are you all right? Yeah, just a bad dream. Are we still on for today? Yeah, that's why I'm calling. I wanted to remind you to drink the tracer fluid I sent you. It'll help me capture a better image of the damages. Don't worry, I got it somewhere. Okay, great. We'll see you in a couple of hours then. Okay, see you soon. See you soon, son. Takže tady máme první rozdíl z amnézií, mezi amnézií a touto hrou. Jsou tady smartfony, nejsou tady ty telefonáty z 15. století, 16. 18. to je jedno. Takže teď si musíme vzít různý jeden takový, něčeho se napijeme, nějakého energetického nápoje, musíme se stavit totiž k lékaři. Já si dám trošku zvuky na hlas, takže co tady máme? Musím natačit na tuto hru Frapsem, po dlouhé době používám Fraps, to je taková stará záležitost z roku 2010. Je to Jesse Pinkman z Breaking Bad, metamfetamin, nová zásilka, chceš nějakou, nechceš, tvoje smůla, prkínko, nahoru, dolů, tak, aby jsme tady dostali trošku světla, co by řekla moje matka, trošku světla do toho pokoje, trošku světla, nerozumí, nám nerdům, nerozumí, los prškosti, taky nedáme? Ano, samozřejmě, že jsme mu to připomněli, takže podíváme se. David Munchie, to je ten doktor, za kterým vlastně my půjdeme, tady odešleme nějaký e-mail, asi o dovolené, protože nám není dobře, že ano. Prohlédneme tady, ano, a my musíme najít ten fluid, tu věcičku, kterou si musíme dát, než půjdeme za tím doktorem. Jinak já jsem dvakrát hrál tenhle začátek a pokaždé to bylo na jiném místě, nevím, jestli tady to... Ano, ten tracer fluid si musíme dát, jestli je to pokaždé na jiném místě. Poprvé byl tady a podruhé byl jinde, ale to je tady, ten tracer fluid, tady ta čerstvá kravská moč, 80% kravská moč, 20% chlupatého svegu, dobře, tak toho se napijeme. Prosím, s radostí, to vypadá prázdně, ale tak něco tam bude. Chutná to, ne, textura, to bude trošku jako mlíko, ale chutná to nějak jinak, tady prostě v novinářské betě mi nejde otevřít inventář, jsou tady ještě nějaké chybičky, ale jak to vyjde, tak už to snad bude OK. Tak jdeme k panu Munchiemu,
jdeme na výzkum, protože náš hlavní hrdina, náš protagonista, utrpěl, no, trošku problémy s mozkem kvůli nějaké nehodě, no a my jdeme teď za ním. Tady jsme už v pražském metru, jedeme do Háje, dámy a pánové, jedeme do Háje na konečnou zastávku. A další stanice je Osgood. Co na to říkáte, pane náhodný homeless čepicí od Mark a Spencer? Volá nám Jesse, Jesse Pinkman, no tak zeptáme se, jestli má ten metamfetamin, ne? Jesse. Hey Simon, I got your email. Just wanted to wish you good luck and let you know I got you covered. Thanks. I should be able to come to the store after the scan. Don't sweat it. I got Matt and Chris helping me out. Matty from SNL? Guess you didn't hear. He's coming in full time, working the comic section. That's Ashley's job. Yeah, well, I know. Forget it. Not doing her any favors by leaving an empty spot. Not like she's coming back. Well, good luck. Hope they find a way to reverse the whole, you know, dying thing. Dying thing? You're the worst support ever. What should I say? I'll see you later, Jesse. Don't burn the place down while I'm gone. Over and out, buddy. No, tak to vypadá, že asi umíráme, no a náš přítel nás podpořil. Takže tady je panenčtě Will Smith, náhodný spoluobčan, Will Smith s tabletem, no dobře, moderní záležitost tohleto. Ale teď už je tady fade out, fade in, tady bude jako v Sony Vegasu desítce se dělá. A vypadá to, že už budeme u pana Manchiho, ano budeme, protože já už jsem se přes tuhle pasáž dostal, takže vím to 100%, budeme u pana Manchiho. Pana Munchkina. Zní to jak nějaký náhodný Pokémon. Hello? Existuje tolik Pokémonů, které jsem třeba ještě nikdy neviděl, jako třeba Sklitoris. Pořád jsem slyšel o tomto bajném Pokémonovi, ale nikdy jsem ho ještě neviděl. Dobrý, já se mluvám za menší lagy, to prostě ten fraps nestabilní, starý software. Takže tady se dozvíme IDčko, dobrý, tady nebudeme mu zkoumat a musíme tady najít složku, ano, jeho tajnou, tady nějaký ještě černý dynamit, to nechceme a tady vezmeme tu složku, tady by měl být napsaný to ID 2501, dobře, 2501, dámy a pánové, tak to tady nějak naťukáme, 2501, provedeno, otevřeno. Pane Manškine, jdu si pro vás, pane doktůrek, doufám, že zastavíte celý ten náš proces umírání, no tak tady to vypadá, dámy a pánové, toto je vysněné, prostě herní doupě, jenom tu klávesnici bych změnil trošku Razer, jako místo těchhle pitíček bych tady dal pořádnou českou kofolu, která už je teď polská, a nějaký servery, dobrá, možná to není pan Munchkin, ale pan Mark Zuckerberg, a to asi nebude on, tak dobrý den, šéfe. Didn't hear you come in. Simon Jarrett, right? Dr. Munchie? Well, it's just Mr. Munchie, but I'm working on it. Actually, you're helping me right now. Is this part of your thesis work? Yeah, it's a study I'm doing with my colleague Paul Berg. We hope to design a gentle way to work with brain reconstruction to help people like you. Oh, did you take the tracer fluid? Yes, I did. Great. Well, we can start whenever you're ready. Whenever you're ready, takže dobrá, tak asi dobrá a ještě jednou, tak asi dobrá, jakmile si tady sedneme, ne, to ještě není elektrické křeslo, já jsem se teď díval na útěk z vězení, tak trošku jsem zvyklý na ty elektrická křesla, tak ale toto není elektrické křeslo, nebude tady poprava žádná, tedy uvidíme. All right, let me just get this out of the way. You are Simon Jarrett, correct? Right. Toronto, Canada, David Munchie. Born 1988, July 16. Right. Flat neurograph, version 6. Good. All files in order. Will this hurt? It's just a scan. It'll hurt about as much as getting your picture taken. Indians thought cameras would steal their souls. Is that so? Well, let's hope they're wrong. Ready? Say cheese. What happened? Hello?
Mr. Munchie? Ten Mr. Munchie, to je hejzl, nikdy nevěřte doktorům bez diplomu, ještě to nebyl ani doktor, my jsme byli takový test, dá se říci, tak tady... Tohle už není vtipné, dámy a pánové, doktoři bez licence, to je jak zubaři bez zubu. A tatéři bez tetování, těm nevěřte, ti nikdy neodvedou dobrou zatracenou práci. Takže, OK, vítejte v podvodním světě, kde je málo jídla, málo nahatých žen a málo zábavy. Tady tohle budeme muset asi rozbít, že? Tak to rozbijeme a projdeme tím. Zatracený doktor Manchin. No, teď jsme tady v jiném světě. Otevřeli jsme ty dveře, výborně, už nepotřebujeme. Ale co jsem chtěl říct je, že by to bylo docela blbé, kdyby to skončilo tak, že by to bylo celý jenom sen nějak a jenom nějaký vedlejší účinek tohodle procesu, ale tak to určitě neskončí. Já myslím, že tady v pozadí bude nějaký zajímavější příběh, nějaký promakanější, že ano? Takhle se tady otevírají dveře, dobře. Otevřeme si. Nádhera, dámy a pánové, je grafika, prostředí pěkné. Pěkné. O něco lepší než druhá amnézie. Ta druhá amnézie nebyla ani od těch stejných. Hey you. Can you talk? Can you talk like the others? Why are you like this? You want some structure, Joe? Yeah, you do. So weird. Doesn't make any sense. I'm gonna shut you down now, okay? Yeah, you're creepy as hell, so I'm gonna shut you down. That vypadalo... OK, to vypadalo, jak kdybychom četli myšlenky jakoby těch robotů tady, jako co jim někdo řekl, řekli ano, už se chováš divně, už ti odpojíme. No to bude hlavně o těchto přístrojích, Q a E, aby jsme línovali, ne, když nám píšou, čím se línuje, tak to znamená, že už bude nějaký hajzl na blízku. It's working better than expected. They're having a really hard time getting the doors open. Call Permaseal as many as you can. Rather not take any chances. Roger. Did you cut off the factory floor? All done. Should keep most of them out. I'm on my way to lock off the comm center. Just make sure to leave a way out of here. Trust me, I'll put you in a data safe and sound. We just need to make sure we leave it on out. OK, tady ještě další zprávička, další námné zprávičky, to je jak ty telefonáty v amnézii. Tady něco, nebo někdo, nebo nějaký nastraný fotr, protože jste nevyklikli myčku, prorazil tyto dveře. No a my to tady projdeme dále, jenom nasávám tu krásnou atmosféru této hry. Já si to užívám, dámy a pánové, já se pořádně užívám, ale tady už je někdo převelice naštvaný. Tady nás někdo chce proškolit. Otevřeme tyto dveře! Aj ta krajita! Cristiano Ronaldo, svatý satanský, no tak tohle byla blízká setkání třetího druhu, ale ne jak od Stevena Spielberga, dámy a pánové. Tohle bylo úplně něco jiného. Tady máme plánek, Omnitol, jak použít tady tenhle ten Omnitol V2.5. No, dámy a pánové. Use tab nebo P to see your inventory. Dámy a pánové, poslouchejte. Slyšeli jste to? To bylo ťukání tabu. Nebo ještě Pčko, ne. V novinářské betě prostě nejde otevřít inventář. Ale načo? Načo inventář, dámy a pánové, zatím asi nepotřebujeme využívat. Jak bude ta plná verze zítra, tak už to snad všechno bude spravené a budu moci natáčet přes Nvidia Shadowplay a ne přes Fraps. Nemám rád Fraps. Ale tak na tohle video postačí, no, s menšími frame dropy, sice občasnými, za což se omlouvám, ale OK. Tak, Patos, tady už se načítá nějaký nový hardware, tak instalace, nebudu souhlasit samozřejmě s licenčními podmínkami. A tady Omnitool, a já bych potřeboval tady update, nemůžu, unlock toolbox, super. Chip, já tady musím dát ten chip, ano, ten vezmete... Ano, a vrazíte to tam jako nůž do zlobivé ženy, která nechce vařit. Tak,
teď to musím updateovat. Tady update, už to updateuje, dámy a pánové, a zadarmo, to je freeware, doufám, že tam nebudou reklamy žádné. Please remove Omnitol. Tak, to jsme vzali. A ty už s tím můžeme otevírat speciální dvířka. Ty nevím přesně, které jsou, ale zde jsme ještě nebyli, že? Zde jsme ještě nebyli, tady nemůžeme využít tento nový hardware. Hezký hardware, a co software? No, tak ten ještě nemůžeme... Někdo je převelice naštvaný, pojďme se tady nahoru. Tam jsou nějaké tykadliska. Tady to nemůžeme využít, ne, my musíme jít... Já si myslím, že my musíme jít úplně zpátky možná, úplně zpátky, kde bylo to první blízké setkání třetího druhu. Nevím, jestli to bylo tady, protože tady jako se ztrácí tady orientační smysl, to je vám úplně k ničemu, můžete se možná tak orientovat podle této černé chemikálie, ženský výtok tady teče. No, vidíte, to jsou vám věci, co? Ne, tady to taky neotevřu, ne, musíme jít jinam. Aha, dámy a pánové, asi už jsem na to kápl, už tady na mě něco káplo a díky tomu jsem na to kápl, dobře, tu jsou ty dveře. No tak to vypadá na příjemnou botanickou zahradu, dámy a pánové, tady si někdo postavil botanickou zahradu, myslel si totiž, že to je známka panku, no ale omyl, tady bude asi další příběh, který napísal sám Rytmus, no samozřejmě. No, tak tady to vypadá na nějakou podvodní... Víte co, základnu a tady seděly špatné věci, nejenom koitus a takové záležitosti přírodní, ale i nějaké neblahé experimenty s přírodou. Chtěli tady vytvořit asi něco lepšího než je člověk, ale to je jenom David Beckham. A Karel Gott, nikdo jiný nemůže být lepší než člověk. No, tak tady nás opět zavřeli. Stapy, tak to vypadá na pořádnou... takzvanou papežskou medúzu, no tak na to sáhneme. What was that? OK, tak první setkání s papežskou medúzou nebylo úplně příjemné. OK, takže to by nebyla strašidelná hra, kdyby tady nebyl ventilační lévo, samozřejmě. Že ano, šachty, ventilace, pár FPSek ze 30 na 1. Tato hra běží normálně pěkně v 60 FPS. Příjemně, optimalizace příjemná, i když víte, jak to není žádná náročná hra, 60 FPS stabilních. Ale já používám Fraps, takže musím hrát na 30. A ještě jenom B. Nepáčí se mi to, ale tady už se něco děje, dámy a pánové. Tady už se něco děje, tam nepůjdeme, tam je to zamčené, tam to bylo červené, musí to být aspoň žluté, aby jsme to mohli odemknout, ale tam ne, tam to bylo červené, což znamená stop. Červená, když vidíte na ženě něco červeného, znamená to stop, nemám dobrý den. A podobně. A jsem na semaforu taky červená, znamená stop, tedy pokud nejste Paul Walker, fanoušci Paula Walkera, tak to rozjeďte, když je červená na 120. No dobře, radši ani to ne. Tak co, bude to... další papežská medúza, víte vy co? Vypojíme tento přístroj z této papežské medúzy. No, don, tak ta už jen prosí, abych ji napojil zpátky do papežské medúzy, vypadá to... A te, ještě takhle tě vypojím. Nepotřebuješ to, dámy a pánové, ta je návyková, ta je závislá na té papežské medúze, stejně jako Jesse Pinkman na metamfetaminu. Tak klikneme tady a jakmile to najde na zelenou, tak stop. Možná si říkáte, jak víš, co máš dělat. No já jsem hrál první půl hodinu pro ten první part, ale potom už budu hrát na černo, jako černí jezdci v tramvajích v šalinách, abych se bal, abyste měli různé zážitky z mého leknutí, ale tady jsem, abych věděl tu první půl hodinu, co a jak, tak to jsem si pro vás zahrál takhle ještě. Dopředu. OK. Co tenhle computer is? Offline. Zapnuto. A tady se to odemyká.
3600 otáček za minutu, sakra, tak takové bych chtěl větráky v mém počítači. Tu už bych se nemusel bát modré smrti. Hello, is there anyone there? Hey, can you hear me? I hear you. Absalon, what's going on? I have no idea. I just sort of woke up here. In the room right now? It was like a seat with a helmet. Is that right? What's your name? I'm Simon Jarrett. And what do you... damn relays. Where are you now? Someplace dealing with electrical power. I'm not sure if it's a plant or a transformer. Yeah, you're probably in a thermal plant somewhere. You want to go upstairs to the comm center. It's the room with the dome ceiling. Hey, look, this place is not... There's something seriously wrong here. Hello? I'm sorry, I didn't catch that. We lost another relay. Listen, head for the comm center upstairs. I'll wait here. Dobře, teď jsme narazili na komunikaci s nějakou náhodnou ženou, která nám říká, jak se dostavíme nahoru do komunikačního střediska a tam pokecáme, dáme si kafíčko marshmallows, ale tomu se mi nechce věřit, že ji potkáme, protože víte, co by to bylo za hororovku, kdyby tady byla najednou nějaká jiná osoba, tomu se mi nechce vůbec věřit, že by se tady objevila, ne, nechci tomu věřit ještě ani jednou, prostě by to ztratilo atmosféru, kdyby tady byla nějaká další náhodná osoba, nějaký náhodný jedinec, ani skočit jsme nemohli. No tak to je výtečné. A zase další papež medúza. Ona totiž tak svítí, že ona má takovou svatozář. No nádhera. Oh, fuck this. Shit this fuck. Okamžitě vylez. Ale jsme nahoru a to nemá smůlu, no tak nemá smůlu. No tak sakra, nemá smůlu. Já myslím, že to je nejlepší den v jeho životě momentálně. Ahoj. Já projdu... Do prdele! No do prdele! Ono mě to sleduje jako... Kurňa. Dobrý, teď by to právě sledovalo jak 12-letého Kittery Blitzen, ale... Dámy a pánové, ono se to přibližuje a Ono to je zamčené? Proč to je zamčené? Oho, tak tady byla páka, řeknu hned, tak to je jasná páka. Otevírej ty vrátka, ono je to zase za mnou, dobrý, tady už by to mělo, tady už to dá pokoj, nebo nedá to pokoj? Ne, nedá to pokoj, jako mamka, když je v mém pokoji, řeknu, mami, pojď se pojat na jednu fotku. Ona se podívá, stojí u toho počítače ještě dalších 10 minut, děkuji. Okej, tady s tímhle nemůžeme hýbat. Ono to jako fakt jde pořád za mnou? Oh shit. Ono to umí chodit po schodech, nebo já nevím. Amy, is that you? What happened to the pilot seat? Co se stane, když uděláme tohle? Aha, já jsem někde nejsem po strach okolí, já musím všechno mačkat. Okej, dámy a pánové, tak myslím, že na to nepotřebovali ani dabéry, na tuto scénu, to stačilo prostě ukradnout voiceover nebo prostě nějaký zvuků, nějakého sadomaso brutálního kachního porna a myslím si, že to úplně mohli do tohohle dosadit a bylo a perfektní, nemuseli ani přístav, úplně typické brutální krutopřísné kachní porno, typické, dámy a pánové. Tak nějaký člověk tady přeci jenom je mrtvolis. 0722, Semen Karl, Semenový Karl. No tak Semenový Karl neměl moc štěstí v životě, no ani v lásce zřejmě. No já vám povím, dámy a pánové, co to tady máme. Teta, turn around. Teto, otoč se, no neotočím se. Půjdeme zde. Okej, tak tady se... nic se nestane. To se nestane. Sorry, nestane. Tak musíme jít asi zpátky dolů. Tady byl ještě jeden otvor. Ne. Tam je to červené. Tam to znamená stop, sem se nedostaneš. Sorry, nestane. To se nestane. Tak tady máme další otevírací bránu. Tak tady už se to možná stane. Co nám poví tenhle? Jo, paráda, slow-mo.
pořád nemůžu použít, ne. Tady můžu asi použít ten svůj přístroj, jo, ale já prostě nemám, nefunguje, novinářská beta, ne, tady nefunguje inventář, smůla. Tak půjdeme, oh god damn it, ten si tam pořád nadává. Pořád si tam trošku nadává, no ale co já s tím mám dělat? Co já s tím mám dělat? Tady musíme použít jeden počítač a použít ID 0722, což bylo číslo toho Karla, že? Co tam ležel, Karl Semen. Karl Semenový, tady zkusíme poslat nějaký mail, no co tady píše, Power Production has been secured. Karl Johnson, San Andreas, dobře, Power Manager. Tady můžeme storage, jo, takže Thermal Chamber Solution not found, ok, Communication Center on. Ok, otevřeli jsme něco, to je dobrá zpráva, že asi. Co bylo to druhé, co jsme otevřeli? Tady, myslíte, že už můžeme, aha! Tohle už můžeme použít a to vede nahoru. Tak jdeme tam. Pojáme se tady. OK, tak tady to vypadá na pořádný sídlo pro nějakého streamera. Papežská medúza. A šup tam s tím prstíkem. Přesně nevím, co to ještě znamená, jako strkat ty restore files. OK, takže tady se obnovují data, Windows a OK. Tak, co tady máme? Kelsey, lovely morning for you back, am I right? It will do. I wanted to introduce you to Amy and Co. They'll be doing the talking as soon as I leave for Theta. Say hello. Hey, Theta. Hello. Hey, guys, I'm people stressed from dispatcher Theta. OK, já nemám rád tohle kecání o životě, tak zapneme prostě tohle. OK, zní to dobře a... Dál už jsem se nedostal, dámy a pánové, abych pravdu řekl, a zase. Co to je tady tohle? 2201 Epsilon 99 metrů, to je jako, jakou díru do ucha si chci udělat, jak velkou? Dobře, tak dáme 2201. Musíme tady zkoušet ty čísla, 2205, ok. Ok, tady něco zachytáváme. Něco tady zachytáváme, dámy a pánové, už to chytneme, ty Pokémony tady všechny. Kde je nějaký nejlepší signál? Kde jsme chytali dobrou věc nějakou? Tady, tady něco se dobrého chytá. Aha. Něco jsem chytl, connected. Nokia, connecting people, tak tady to propojuje lidi lépe než Nokia. OK, počítač mi právě řekl nebo nějaký hlas, že se mám zabít, že už není pro co žít, rozumím ti, jsi velmi příjemný mužík, jsi převelice rozumný. No dámy a pánové, už to tady asi kýpnu jako červené malborka zpátky do popelníku, pokud se vám první díl na hororovou hru soma. Zanechte like, zanechte koment do příštího dílu, snad už spraví ten inventář a budu moc natáčet přes normální software, takže videa už budou lepší od příštího dílu. Tohle byla jenom taková ochutnávečka o den předem, abyste věděli, co vás zítra čeká. Tak pokud se vám toto video líbilo, zanechte like, zanechte koment, mějte se krásně a čau.